Takže ahoj, já vás zdravím, vítám vás u dnešního videa a tentokrát za 19. týden těhotenství. Co se ten týden odehrávalo? Tak, pondělí začalo tak, že jsem měla jít do práce, ale místo do práce jsem šla k doktorce, jelikož mě úplně neuvěřitelným způsobem chytly záda. A tak jako jsem si šla původně proto, že mi teda napíše ty fyzioterapie, jak jsem říkala už v minulém videu. No a to mi teda napsala a ještě ke všemu jsem dostala neschopenku. Takže celý týden jsem doma a léčím záda. Samozřejmě, že bolesti zad k těhotenství patří, já jsem s tím i počítala. A jelikož jsem trošku se zádama měla problémy těsně předtím, než jsem otěhotněla, tak jsem i čekala, že se mi to dřív vrátí. Já mám poměrně malý bříško, takže jsem čekala, že to nastane fakt až jakoby v té poslední části těhotenství, třeba někdy v tom třetím trimestru, ale přišlo to takhle brzo. Takže jsem začala zjišťovat, co s tím. Mrkla jsem se na internet, na YouTube, jestli na to jsou nějaký videa. A vyhrabala jsem tady doma takovej ten pěnový válec, na kterým se cvičí po cvičení na uvolňování svalů. Tak na to jsem si tak lehla, různě jsem se jako potom válela, různě jsem se začala protahovat. Docela mi to pomohlo. A co mi teda pomohlo ještě víc, jak jsem se v minulém videu zmiňovala, že půjdu na tu těhotenskou masáž, tak jsem byla teďkon v pátek a bylo to super, bylo to fakt paráda. Ten večer po té masáži, jakož jsem tam šla někdy odpoledne, tak byl takový nic moc, to jsem si připadala fakt jako po nějakým, když se vrátila někde z fitka nebo to, ale ten druhý den ráno, jak jsem se probudila, tak už to bylo fakt hodně znát a určitě to každému doporučuji. Byla jsem na 60-minutový masáži celého těla, paní masérka byla hrozně super a je to fakt taková dobrá forma relaxace, takže doporučuji. Tak co se týče miminka, tak jsem v tom 19. týdnu teďkon, začínám cítit pohyby, už je to takový, jakože není to takový, že si nejsem jistá, ale když to teda přijde nějaký ten mini kopanec, tak už spolehlivě rozeznám, že to je mimčo, že to není nějaká střevní peristaltika. Takže to k pohybům. Jinak mám tady takový malý tahák, takže budu koukat trošku chvilku dolů. Miminko je velké asi 15 cm, což je jako grep. Skvěle slyší a začíná se zvykat na maminčin hlas. Maminka může mluvit k bříšku, začíná fungovat trávení a kůže začíná vylučovat mázek, který ho chrání před pledovou vodou. Drží vzpřímeně hlavičku a je čím dál více aktivní. To teda můžu potvrdit. Co se týče nakupování výbavičky, tak mě to až na jednu výjimku teda hnedka na začátku, tak mě to úplně nějak netankovalo. Až do tohohle týdne. Teď jsem začala objednávat a objednávat a věci se tady kupí a kupí. Samozřejmě ono ve finále je jedno, kdy to koupíte. Stejně by to dřív nebo později přišlo, že ty věci koupit budete muset, takže aspoň budu mít potom v pokročilejším stádiu těhotenství budu mít klid. Ale nemyslete si, že o mě, že jsem nějaký nakupovací maniak, že bych kupovala každou kravinu, na kterou narazím, to vůbec ne. Dnešní téma je výbavička pro miminko, co se týče oblečení a sami uvidíte, že tam toho fakt za stolik nemám. Teda dle mýho, já si to myslím, že toho za stolik není. Takže říkám, nenakupuji fakt jako nějaký blbosti, třeba nebudeme pro miminko kupovat žádný hračky. Protože si myslím, že to je zbytečný, že to je taková ta věc, kterou nakupují babičky a dědečkové a strejdové a tety, když se miminko narodí, takže to si myslím, že není potřeba a když se nám to náhodou nesejde, tak není nic jednoduššího, než to koupit. A já jsem si hlavně před točením tohohle tématu vlastně té výbavičky pro miminko neuvědomila, že jsem vám neřekla, co čekám, pohlaví miminka.
A budu to na sebe muset prásknout, protože z toho oblečení byste to samozřejmě pochopili. Takže dle nápovědy pozadí tohoto pokoje, růžová, čekáme holčičku. Tak jo, jak jsem jí říkala, téma dnešního videa, výbavečka pro miminko, oblečení. Jdeme na to. Takže jdeme na to. V dnešním vlogu bych vám chtěla ukázat oblečení pro miminko, který jsem nastřádala. Je to tady ten takovej košík, který máme v šatně. A jako je to asi zatím všechno. Já to vůbec absolutně nechci s oblečením přehánět, protože všude ze všech stran slyším. Hlavně nekupuj hodně malých velikostí. Vždycky to můžeš dokoupit a já se s tím naprosto ztotožňuji. Takže tady toho nebude zas až tolik, si myslím. Podle třeba někoho, kdo toho nakoupí víc, ale mně to oblečení prostě nepřijde zase až tolik důležitý a říkám, a pokud mi bude něco chybět, zaběhu zjistím, co bude potřeba a nebude potřeba. Tak vrhneme se na to. Teď jsem vám tady rozložila velikost 50-56. Je to všechno, co mám. Jak můžete vidět, fakt toho není úplně dle mýho teda nějak jakoby moc, protože říkám, já se fakt bojím, že toho dítě z toho strašně rychle vyroste, což asi vyroste. A pokud mi bude něco chybět, tak to prostě dokoupím. Říkám, není v tom jako, nevidím v tom problém zaběhnout tady do nějakého obchodu a nakoupit to. Takže, tady takhle můžete vidět trička, převážně, nebo v podstatě jenom s dlouhým rukávem, protože mám zimní miminko, prosím vás, tady toho bordelu na zemi si nevšímejte, protože ještě uklízím pomalování, ale prostě chtěla jsem vám tohle natočit, takže mě omluvte za iglety na zemi. Takže to bys měli trička s dlouhým rukávem, tady jsou bodička, jsou zatím jenom takhle tři, dvě mám ještě na sušáku, který jsem prala, já to vždycky přeperu, abych to ukládala vypraný, ještě tady mám teda pár kousků nových, to taky pak musím hodit do pračky. Tady můžete vidět dupačky, co si myslím, že je úplně nejvíc praktický na doma, protože miminko se narodí v prosinci a pochybuji, že budeme někde nějak extra courat. Tady jsou takový tepláčky, legínky na doma, prostě na pohodu. Já budu hodně miminko nosit, takže tam se říká, že nejsou hodný takovýhle ty ťapky na ty nohy, že by to mimino správně mělo mít prostě odkrytou to chodí dílko a mít tam ponožku. Mě teďko volal pán, co mi přivez pizzu, protože dneska jsem absolutně líná cokoliv vařit, takže doufám, že jsem ztratila úplně nit a ukážu vám tady všechno. Tady, pokud se nemýlím, tak poslední, je tady pár svetříků, aby, nevím, co bylo občas hezký, kdybychom šli někam k doktorce nebo tak, takže to. Tohle je z té 50-56 z těch úplně nejmenších velikostí všechno. Tak popojedeme dál. Teď tady mám vyskánenou velikost 62-68 a musela jsem vám to rozdělit do takových dvou sekcí, protože by se mi to sem asi všechno nevyšlo. A nechci přebíhat, jakože bych to vyskládala na celou postel, tak vám to ukážu takhle. A tohle bude taková ta domáčtější sekce. Tady to všechno můžete vidět, já nebudu říkat takový počty, kolik toho mám, to asi jako vidíte na tom videu. Tady můžete vidět všude dupačky, prostě mně to přijde na to doma úplně nejlepší na to nošení. Tady mám takhle tři bodíčka, jedno tady takový to slušnější, to by mohlo být k nějakým kalhotům třeba. Ale říkám, mně to přijde takhle úplně dostačující a mám teda za úkol ještě pár bodíček pořídit, já nevím, dvě, tři třeba, to je jako ještě, co mi chybí. Ale tohle je taková ta domácí sekce na takový to normální, běžný, denní fungování. Myslím si, že ideál. Tak pokračujeme stále ve velikosti 62-68. Tady mám pár jenom takových věcišek.
věciček na takový ten normálnější nošení, takže jsem už koupila dvoje takový kalhoty, vůbec nevím, jak často to budu dávat, třeba to prckovi bude nepohodlný a nebudu to dávat jakoby nějak často. Tady mám jedny polodupačky, dvoje legínky, dvoje šatínky, a potom, až bude, začne být teplo. A tady mám jednu takovou nepromokavou bundu, jednu takovou jarní a jeden kabátek. Co jsem si teda dala za úkol ještě? Koupit pár triček, protože trička tady z té velikosti nemám žádný, takže to budu muset napravit. No a poslední věcí, co mám tady takhle jakože na tělo, tak jsou zimní kombinézy, pořídila jsem dvě. A myslím si, že bohatě by stačila jedna, ale tady ta fakt stála pár korun, takže jsem říkala, radši do zásoby budu mít ještě jednu. Takže snad nezmrznem v zimě. No a poslední věcí, co tady mám, tak jsou tady ty čtyři kousky, ale ty jsou velikostně, tady to jsou nějaký vodička velikost 92 tuším. A tady to jsou už 74, takže to jsem úplně ještě nezařazovala do toho nejhlavnějšího oblečení, protože to má všechno čas. No a tady dohromady asi 11 ponožitiček, dvě bavlněné čepičky, jedny punčošky. A to je tak nějak všechno, co teďko mám. Já říkám, ještě mi pár věcí chybí dokoupit, ale říkám, nebudu to hrotit, prostě až tak nějak to za běhu budeme řešit, no. Určitě mi chybí zimní rukavice, zimní čepice, nějaké bavlněné rukavičky a pár těch triček v té 62. A říkám, tím asi končím, no. Uvidím, jestli nám to, já si myslím, že nám to bude stačit. Tak, tohle byla výbavička pro miminko. Schválně mi třeba na Facebooku do komentářů napište, jestli toho mám hodně, nebo málo, nebo tak akorát. A co byste třeba ještě dokoupili? Já si myslím, že to takhle stačí a pokud bude něco potřeba, tak není nic jednoduššího, než tady sednout do auta nebo si udělat procházku a jít to dokoupit. Příští týden nás čeká vlastně hnedka zítra, mě čeká poradna, takže v příštím videu se dozvíte, jak jsme na tom s miminkem a to by bylo asi tak nějak pro dnešní video všechno. Já vám děkuji, že jste se dívali na tohle video a těším se za týden. Ahoj!